Kdy zazpomínáme na všechny, kteří už jsou i nejsou, a kdyby hráli v Citronu, zazpomínáme hlavně na Jindru Kvitu, který mu ani jedna baba neutekla, co si já vzpomínám, a na Standu Hranickýho, který by tuto věc stál na tajtom místě, kdyby byl živej. My vždycky při této příležitosti říkáme, rozsvíjte svý telefony, ale ještě není zas taková tma. Doufám, že nás kluci nahoře uslyšejí. Vzpomínky. Snad jsou už ti tam plamínky v očích patří vzpomínkám. Dokáží se stále znova vrátit vás.
Letají